Čau, já jsem strašlivě rozcuchaný a ospalej Jim. Pokusím se vám teď vysvětlit, jak správně dělat Kick the Moon. Musíme si především uvědomit jednu důležitou věc. A sice tu, že měsíc je opravdu vysoko a není jen tak jednoduchý se do něj trefit. Proto doporučuji předtím, než to budete dělat, připravit si dvě věci. Tužku a papír. Teďka tužkou na papír nakreslíte měsíc. Uvědomte si, že to je trik zejména o stylu, takže klidně tam uděláme nějaký hvězdičky kolem, jo. Může to být crpek měsíce nebo celý, to už je na vás. Hlavně, aby to bylo stylový. No a mělo by to vypadat nějak pak zhruba takhle. A teďka přijde ta nejdůležitější část a to je ten kick, kopnutí do toho měsíce. Takže důležitý je mít nohu do pravého úhle a kopnout. Klidně můžeme víckrát. Tak, já doufám, že jsem vám nějak pomohl. Přeji hodně štěstí a ať se vám to daří. Kdyby vás zajímalo víc, tak se podívejte na gym.vbs.cz.